Čau lidi. Uvádí. Já jsem Borec a jsem tady s Davidem. Uvádí to David. Ano. Takže OK, čus, jsem tu zase s Honzou, Borcem jedna. A já jsem tady s Davidem. A natáčíme speciální vlog, bude trvat 15 minut, nevím kolik, 15. A ještě s Jindroušem jsme tady chtěli natáčet, ale nevíme zrovna kde je. Že jo. Co, Honzo? Mm-hmm. Tam zdrhá Jindrouš. Tak jen ho načapáme krásně. Jsi krásně vidět, Jindrouši. Jsi nenapádnej za tím autíčkem. Jsi vidět. Známe střih, než se tady vybíhneme, takže čus. Takže OK, čus, jsem tu zpátky ze střihu. A nevím, kde je tady vůbec Jindra. A Jindra je tady. Vlastně zdrhá, takže střih. Takže OK, čus, jsme zase ze střihu. Jsme tady s Honzou, Borcem jedna. A s Jindroušem. Konečně s Jindroušem. Kobyla. Se zdrhá. Kau. Řekni, co budeme dneska dělat. Nevím. Řekni. Nevím. Řekni. Nevím. Řekni. Budeme chodit po Jílovém. Navádět baby. Jsi blbej nebo navedený? Nevím. Nekoukejte se nahoru. Máme tady červený strom. Čus. Červená. Nevidíte přes červenou nic. A už vidíte. A růžovej panelák. Růžové. A kterým bydlí náš Jindrouš? Růžové. Které dělám si srandu, jinou stejný nebydlí. My jsme docela daleko od našich bytů, takže... Nebydlíme. Ukaž své kultričko. Ukaž své kultričko. Můžeme si vyhlídnout. Trapný dáme střih, čus. Takže OK, jsme zase zpátky ze střihu. Honza Řezníček nám tady brečí. Nějaký křenek ho zmlátil do oka. Tohle fakt nebude vás bavit, takže čus. No, co je, Magora? No, tak jsme tu zase a já jsem nebrečel. Samozřejmě jsem to dělal. Fail! Faily prostě, jako to jsem jen dělal. No a teď jsme tady bílo. Jindro, otoč se k nám. K nám máš velkou drsnou hlavu. Máš vlogu. Speciálu. Střílet diváci. Je. To se lidé. Moje cool bodky. Já jdu zastřelit. Jeho trapný bodky. Cool bodky. Au. Sráči. Jdu zastřelit. Do prstu, vole. Hoď to do toho. Musíš to dát k tomu videu. Tohle video. Spotněte, rozflákejte se. Počkej. To není vidět. Počkej, čus. Uvidíme se na fejlách. Ty sebe natáčíš. Ne. Hej, já tě natočím, jak ležíš. Já tě natočím, jak ležíš. Počkej. Já tě natočím. Já tě chci natočit. Nejka už naležím. Stávat. A natočím tě. Uvidíte, Davida. Teď je to speciálné, musíte. Už jsem tam byl vidět. Je to. Střihnem to. Střih. Dneska teda speciálně nebude za dlouhý video. Bude jenom 5 minut a něco. 5 minut a takže... půl. Pět minut a půl? Ne, nekopíruj. No tak nevíme, asi tak nějak kolem 5 minut. Takže už se s váma asi... Loučíme. Jo, tak, no tak, rozluč se. Čau. Čau. Čau.
Konec.